Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Skateboard. Nedaleko za rohem jen kousíček, chce jet rychle králíček. Pojď, Flope, poběžíme moc rychle. Moc rychle, to ano. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Bingo! Pando! Páni Pando, hop. Máš skateboard. Mohl bych se svést? Dobře. Nejdřív ti ukážu, jak se to dělá. Sleduj. Jocho! Ahoj, Bingo. Ahoj, Padžetko. Flope. Pando říkal, že se můžu svést. Já pojedu hrozně rychle. Hrozně rychle? Ano. No tak se podíváme, jak to dělá Pando. Já vím, jak na to. Uděláš? Dobře. Nejdřív bys měl jet pomaleji. Jízda na skateboardu může být ošemetná. Už jedu. Teď já. Dělá se to takhle. Jejda, upadl si, Pando. Co kdyby z Bingovi nejdřív ukázal, jak na to? Dokážu to. Dobře, nastoupíš si? Pak uděláš tohle. Ohnout. A pak tohle. Ruce. A pak odraz. Tak už to můžu zkusit, Pando. Jo, tady. A potřebuješ tohle. Tady. Aha. Připraven? Jo. Aha. Na, to je ono. Oh. Jsi připraven, Bingu? Jo. Opatrně. Jo. Do toho. Flope. Tady. Nejde mi tam nastoupit, Flope. Třeba by pomohl Pando. Ano. Dej si nohy takhle, Bingu. Dobře. Jsem tady. Celé se to vyklá. Hezky pomalu. To je ono, Bingu. Tak jo, jdu na to. Musíš se odrazit, Bingu. Použij zadní nohu. Jemně, Bingu. Odrazit. To je ono. Viděl jsi to, Flope? Rozjel jsem se. Jo, viděl. No tak, Bingu, teď můžeš jet rychleji. Hop, ohnout, ruce, odrazit. Bezva. Naskočit, jo. Ohnout, ruce, odrazit. Bingu! Pando! Bingu! Pando! Hop. Co kdybys to zkusil znovu, na rovince? Radši pojedu tudy dolů. No, dobře. Odrazy. Jo, já jedu. Hele, Flope. Moc rychle. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Jel jsem moc rychle. To nic. V pořádku, Bingu, o nic nejde. Nelíbilo se mi to. Chudáčku, Bingu. Máš v pořádku kolena? Jo. I ruce? Jo, trochu mě bolí. Jelo to moc rychle, Flope. Jo, jelo to rychle. Pohotovost! Pohotovost! Pando.
Honem, Mingu, nastup do sanitky. Sanitka nepojede moc rychle. Jen trochu rychle. Pando. Dobře, ne moc rychle. Co myslíš, Bingu? Dobře. Tak dobře. Tak jdeme na to. To je ono. Šikulka, Pando. No. Už tam budeme. Výborně. Chceš si to zkusit znovu? Ne. Spadl bych. Na začátku ale padá každý, Bingu. To ano. Já taky padal a pěkně jsem si natlouk. Třeba tady a tady. Jo, a tady a tady. Pando. Tak chceš to zkusit, Bingu? Tady na rovince ti to nepojede tak rychle. Dobře. Hop. Ohnout. A ruce? Odrazit. Hele, Flope, jde mi to. Ne, dobrá práce, králíčku Bingu. A teď jsem na řadě já. Zkusil jsem jet na Pandově skateboardu. Je to těžké, protože se musíte držet jenom nohama. Uděláte hop, ohnout, ruce, odrazit a pak jsem jel moc rychle a spadl jsem. A to se mi nelíbilo. Ježdění je zábava, ale musel jsem se moc snažit. Pak jsem spadnul a pak jsem se zase snažil. Je skateboard. To je Bingův svět. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Motýl. Nedaleko za rohem jen kousíček, s kamarády si dnes kreslí králíček. Je, hele, motýlek. Páni. Ano. Nechce zůstat v klidu. Je překrásný. Máš ho na papíře, Sulo. Já zbožňuju motýlky. Podívejte. Podívejte, kam pak letí. Byl unavený. Necháme si ho? Ne, to nemůžeme. Motýly nepatří dovnitř. Flop má pravdu. Musí být někde venku u kytiče. Ano! Letí ponem, chytíme ho! On chce letět ven. Hele! Myslím, že máš pravdu. Zkusme mu pomoct. Co to dělá? Tam ne, motýlku. Já ho chytím. Ne, opatrně, Pando. S motýly musíš být opatrný. Jsou velmi křehoučtí. Otevřeme dveře a všechna okna a on si najde cestu sám. Dobře, otevřeme dveře. No tak, motýlku, už musíš letět ven. Podívej se, motýlku, všechny kytičky jsou tamhle. A kde je teď? Nevidím ho. Motýlku, kde pak jsi? Už někam odletěl. Asi ano. No, takže jsme mu úspěšně pomohli, že ano? Ale mně se moc líbil. Mně taky. Já vím, že ano. Možná bychom mohli nakreslit vlastní motýl. A motýly se dají nakreslit chytrým způsobem. Potřebujete kus papíru. Papír. A teď nakreslíme jen jednu stranu. Takhle. Tak dobře. A tak. S
skvělé. Můj obrázek je krásný. A teď ho přeložte. Přeložit. Zmáčkněte. A teď no teda. Otevřete. O, to je motýlek. Můžem udělat dalšího, prosím. Ano, ale nejdřív tyhle pověsíme, aby uschly. Pojď, Bingu. No, o nic nejde, Bingu. Můžu to sklidit úplně sám. Oh, dobrý nápad. Motýlku, pojď sem, pomůžu ti. Hřičky, našel jsem toho motýla. Lukáš, chci se podívat. Tak kde je Bingu? Tady, já ho držím. Tak motýlku, teď už jsi venku. A proč už teda neodletí? Je. No a co je to s ním? Tak se podíváme. On je mrtvý? Ano. Myslím, že ano. Ach ne! Je to smutné. Rozmáčkl ho. Nerozmáčkl. Byl jsem opatrný. Uzdrav ho zase, Flope. To nejde, Bingu. Chudák motýlek. Malá slovo. Já jsem mu chtěl jenom pomoct ven. Ano, chápu to, Bingu. Já vím, ty jsi tomu motýlovi pomáhal. Ano. Ale myslím, že si ho držel trošičku moc pevně. No tak co s ním uděláme, Amo? No, když něco umře, měli bychom to pohřbít a pořádně se rozloučit. To je dobrý nápad. Tady, tohle je skvělé místo. U kytiček. Co to děláš, Flope? Já jen dělám motýlkovi trochu pohodlí. Náš motýlek má pohodlíčku. A teď se s tím motýlkem musíme rozloučit. Pápa, motýlku. Zbohem, motýlku. Spislace, motýlku. Měj se hezky. Bingu, ahoj. A děkujeme, že jsi nám přišel rozjasnit náš den. Ano. Ano. A tak si tě všichni budeme pamatovat. Ano. Chudáčku, motýlku, budeš osamělý. Bingu, mohli bys s ním kamarádit naši kreslení motýlci? Ano. Myslím, že by ten motýl byl moc rád. Můj bude motýlkovi dělat společnost. Tak jo, jdeme na to. Můj bude tady, vedle něj. Tady máš, motýlku. Já toho svého dám sem. Hele. Naši motýlci mávají křídly. To je nádhera. To je krásné. Ano. Takže teď už motýlek nebude sám. To je moc milé, králíčku Bingu. Nakreslil jsem obraz a pak přiletěl dovnitř motýl. Chtěl jsem mu pomoct dostat se zpátky ven, ale držel jsem ho moc pevně a rozmáčkl jsem ho. Flop ho nemohl uzdravit a já se rozbrečel. A tak jsme ho pohřbili u kytiček a rozloučili se s ním. A pak jsme mu dali obrázky. Když přiletí dovnitř další motýl, nechám ho radši, aby vyletěl ven sám. Motýly, to je Bingův svět. Nikdy na našeho motýla nezapomenu. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Dinosaurus z křídy. Nedaleko za rohem jen kousíček, kreslením se baví králíček. Tohle je náš dům a tohle je dům Panda. Nevejde se sem. Větší papír už nemáme.
Ale máme tu tohle. O, velké křídy. Přesně to potřebujeme. A kam to jdeme, Flope? Tady venku je dost místa, abys nakreslil velký obrázek. Kde? Tamhle. Můžeš kreslit na chodník. Ale to se nedělá, Flope. Nebude to vadit. Zkus to. Tady. Tak jo. Co to je? To je oko. Oko? Aha, je veliké. Ano, je to dinosauří oko. Můj dinosaurus má velké nohy a dělá dub, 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 dub. A co je tohle? To je dlouhý ocas na mávání. Dub, dub, dinosaurus. A teď velká, velká hlava. A pak? Už vím, co to je. Velké, velké zuby. A dělá wow. Neboj se, Flope, nesní tě. Flope, co dinosauři jedí? No, to je různé, Bingu. Někteří jedí třeba rostliny, ale někteří jedí jiné dinosaury. Fuj. Můj dinosaurus jí jahodovou zmrzlinu. Mňam, mňam, mňam. Ano, zmrzlinu. Jo. Mňam, mňam, mňam. Mňam. No, opravdu má rád zmrzlinu. Ano. Flope, odkud se dinosauři berou? Vyrostou z vajíčka. Z těch, co si dáváme k snídani? Jo, až na to, že některá jsou mnohem větší. Asi takhle? Jo, třeba i takhle. Udělej tamhle ty, Flope. Dobře. Ťup, ťup, ťup. A co teď, Bingu? Modrá, na pruhy. Nebojte se, on jí jenom zmrzlinu. Ještě něco? Fialová, na klikaté čáry. Kliky, háky, kliky, háky. Ahoj. Ta je opravdu klikatá. Ahoj, Pačetko. Ahoj, Flope. Ahoj, Pačetko. Bingu, to je krásný dinosaurus. A jaké má kliky a nádherné háky. Musíš být opatrná. Jsou velmi ostré. Děkuji, Bingu. Hop. Pačetko. Tak zatím. Ahoj. Ahoj. Hotovo! Můžeme si ho vyfotit? Jasně, dojdu pro telefon. Wow! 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 Ukážeš mi tu fotku? To je můj dinosaurus. Ano, je to puntíkosaurus. Flope. Ajej. Můžu nakreslit dalšího? Dobře. Ale musíš si pospíšit. Začíná pršet. Ne, můj dinosaurus začíná mizet. Ano, začíná, protože prší. Já jdu pro deštník. Tak. Ne. Bingu? Ty ho zakryj tamhle. Nemůžeme toho dinosaura ochránit na věky, Bingu. Vždyť prší a křída si s vodou nerozumí. Ach jo. Celý dinosaurus se nám pod naše deštníky nevejde. Ach ne. Pojď sem, Bingu. Hele, Flope, ocas už je pryč a teď i nohy. Už přestává pršet. Ale můj velký dinosaurus celý zmizel. Ano. Já chci, aby se sem vrátil.
Nemůže se vrátit, Bingu. Byl přece z křídy. Ale budeš ho mít navždy. Vyfotil jsem ho. Vzpomínáš? Jo. Hele, Bingu, zůstalo tady to dinosauří oko. Teď už to není oko. Ne? Na. Je to puntíkosauří vajíčko. To ano. Dobrá práce, králíčku Bingu. Ahoj, nakreslil jsem obrázek na chodník. Smí se to, když to děláte křídou. A tak jsem nakreslil dinosaura. A byl to obrovitánský puntíkosaurus. Wow! Ale pak začalo hodně pršet. A celý můj obrovský puntíkosaurus se smyl. Byl jsem smutný, ale nakreslil jsem další obrázek. Bylo to velké puntíkosauří vajíčko. Křída vám nevydrží na pořád, ale to nevadí, protože si můžete nakreslit něco nového. Dinosauři z křídy, to je Bingův svět. Wow! Pospíš si, Flope! Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Nedaleko za rohem jen kousíček, zahradničí dnes Sula a králíček. Podívejte, co pak tu máme. Dnes máme ale štěstí. Je to poklad? Ne, Bingu. Brambory? Ano, Sulo. Na jaře jsem zasadila malinké brambory a udělala jsem jim pěkně pohodlý v hlíně. A oni pak rostly a rostly, jako ty a ty. Ale jak? Starala jsem se o ně velmi pozorně. Můžeme je sníst? Jasně, ale nejdřív je uvaříme. Ale vždyť jsou špinavé. To nevadí, půjdeme je umýt. Můžeme použít Pandův nákladák, Amo. Dobrý nápad. Bingu, hele! Tenhle brambor má obličej, Sulo. A směje se, Bingu. Líbíme se mu. Ano. Páni, ten brambor má ale velký nos. Noso brambor. Ahoj, Bingu, já jsem nosobrambor. Ahoj, nosáku. Nosobrambor sníst nemůžeme, Amo. To určitě nemůžeme. Postaráme se o něj. A až na věky věku. A budeme velmi pečliví. Jenomže brambory nevydrží na věky věku. Proč ne? Protože když je nesníte, tak se zkazí a potom je musíte vyhodit. Fuj. Neboj se, nosáku, my tě nevyhodíme. Tak pojď, nosáku. Hop. Flope. Ano? Máme tu bramboru. Jmenuje se nosák. Ahoj, nosáku. Vypadá jako moc spokojená brambora. To je. My se o něj staráme. Pojďme mu to tu ukázat, Bingu. Jo, bude se ti tu líbit, nosáku. Je to i skluzavka. Tady máš. Děkuju, Flope. Tak pojď, nosáku. Je moc velký, Sulo. Mohl by vypadnout. Nosák potřebuje dětský kočárek. Ano. Tady, Bingu. Tak tady, nosáku, to je tvůj kočárek. Tady jsou záchody. Potřebuješ čůrat, nosáku? Ne, děkuju vám, ale už jsem čůrat byl, ale mám hlad. Tak si dáme svačinku. Tak pojď, nosáku. Jo. Nosáku, seď rovně. Promiň. Tady máš čaj, Bingu, a pro tebe mléko, nosáku. A co brambory jedí, Sulo? Brokolici a čokoládový dort.
Děkuji, Sulo. Teď si chce hrát. Co si zahrajeme? Skluzavka? Je moc malý. Mohl by se bát, Bingu. Já tam půjdu s ním. Líbí se mu to. Teď já. Dobře. Pojď ke mně, nosáku. Líbí se mu to. Ještě. Tentokrát chce jet rychleji. Opatrně, Bingu. Jsem opatrný. Chyť ho. Nosáku. Ach ne, nosáku. Sulo, zničili jsme nosáka. Bingu, co se stalo? Přišel o svůj nosík. Ojeje. Kam se poděl? Našla jsem ho, Bingu. No jo. Teď ho můžeme spravit. Nedrží tam, Bingu. Zničili jsme nosáka. Byla to nehoda, Bingu. Koukněte, kolik jsme vypěstovali brambor. Co se stalo nosákovi? Nebyli jsme opatrní a rozbil se. Ano. Co budeme dělat, Amo? No. Nevyhazuj nám ho, prosím. Nevyhodím, Bingu. Nezapomeňte, brambory vám nikdy nevydrží na pořád. Víte, mohli bychom udělat jednu věc. Můžeme vypěstovat nového? To nemůžeme. Ale pamatujete, jak moje malé brambory rostly a rostly jako ty a ty? No, když zasadíme nosáka a jeho nosík, můžeme z nich vypěstovat nové brambory. Počkejte, chviličku. Chudáček nosák. Nosák. Tady. Dejte nosáka do tohohle a jeho nosík do tohohle. Bude se mu tam líbit? Ano, v té hlíně je útulno. Útulný nosák. Budeme o ně dobře pečovat, než nám vyrostou. Ano. Dobrá práce, králičku Bingu, a dobrá práce, Sulo. Se Sulou jsme našli legrační brambor a říkali jsme mu nosák. Dali jsme mu brokolici a čokoládový dort. Ale potom jsem se o něj zapomněl pečlivě starat. A ulomil se mu jeho nos. Tak nám Ama ukázala, jak vypěstovat nové brambory z nosáka a z jeho nosu. Dali jsme je na sluníčko, zalili jsme je a čekali a čekali. Nosák nevydržel na věky. Ale hele, vyrostly z něho nové brambory. Pěstování brambor, to je Bingu hele, svět. Malí nosáci. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Bing. Holinky. Nedaleko za rohem jen kousíček, pro Binga má práci Flopíček. Můžu ti pomoct? Jasně, mám tu úkol přesně pro tebe. Musíme vynést odpadky. Dobře, Flope, já jsem dobrý pomocník. To ano. V pořádku, Bingu? Jo. Venku pršelo. Obuj si holinky, Bingu. Ahoj, holinky. Mám tu pro vás práci. Ahoj. Ahoj. Musíte se mnou ven, abych měl nohy v suchu. Přesně tak. Tvoje nožky tam budou pěkně v suchu. Připraven? Jo. Připraven. Tak jdeme. Počkej chvíli. Tak jo, Bingu. Teď můžeš ty odpadky vyhodit. Fuj.
odporný zápach. Ano, odpadky můžou být odporné. Pojďme zavřít to víko. Flope, ještě si tam nevyhodil tvoje odpadky. Tyhle do popelnice nepatří, Bingu. Tyhle se recyklují. Co je to recyklovat? No, některé věci se nemusí vyhazovat. Můžou sloužit dál. Třeba tahle lahev. Je celá pomačkaná. Jo, ale dá se z ní udělat nová plastová věc. Třeba hrnek. Jako ten můj s tučňákem? Ano, přesně tak. Chytrá lahev? To ano. No a co bude z tohohle, Flope? Možná žekbelí? Nebo štětka na záchod? Budeš štětka na záchod. Ano, tyhle věci mají štěstí. Tak pojď. A musíme jít domů, Flope? Mým holinkám se tady líbí. Cak, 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 cak. Dobře, Bingu. Moje gumáky chtějí jít tudy. Jasně. Co to je, Flope? Pojďme to zjistit. Pojďte, holinky, jdeme to zjistit. Cak, cak, cak. Šnek! Flope, je to šnek? Aha, ta stopa byla od šneka. Pozdravte šneka, holinky. Ahoj. Ahoj. Flope, proč je tady tolik šneků? No, šneci mají mokro rádi. A květiny? Ty mají taky rádi mokro? Ano. Květiny mokro zbožňují, Bingu. Jako moje holínky. Ty mokro taky moc zbožňují. Caky, cak, caky, cak. Holínky dělají hop, rády, hop, caky, hop, cak. Je. Yeah. Holínky, pojďme udělat obří cak. Cak, cak. Flope, Bingu. Mám mokrou nohu. Tak se podíváme. Musíš zabrat silněji, Flope. No, páni. Ta je ale mokrá. Vidíš? Voda se tam dostala tudy. Holinko, ty by ses přece neměla namočit uvnitř. Můžeš ji spravit, Flope? To asi nezvládnu. Asi je čas na nový pár holinek, Bingu. Ale já mám svoje holinky moc rád. A nechci, abychom je vyhodili. Popelnice je tak odporná a páchne. Mým holinkám se tam nebude líbit. Dobře. Nechám si je. Tak jo, do popelnice je nedáme. Možná bychom jim mohli dát nový úkol. A jaký nový úkol? To nevím. Půjdeme to zjistit, ano? Dobře. Nejdřív si sundej tu promáčenou ponožku. To je lepší. Děkuju ti. Je to skvělý pocit, Flope. Cak, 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 cak. Hop, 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 hop. Šneku, mám pro tebe nový dům. Tady, šneku. No, myslím, že šnek má rád svoji ulitu. Hele, vejde se tam. To ano. To je skvělý nový úkol. Vypadá to nádherně, Bingu. Recykloval si svoji holinku na holinkový květináč. Květináč! Tak už jsem tě recykloval. Našel jsem holince nové uplatnění. Dobrá práce, králičku Bingu. A dobrá práce, holinko. Pomohl jsem Flopovi s odpadky a pak taky s recyklováním. A pak jsem vzal svoje holinky ven do mokra. Jsou moc rády mokré zvenku, ale vevnitř mám nohy pokaždé v suchu. Jenže v mé holince byla veliká díra.
a to je zlé. Ale nechtěl jsem jí dát do popelnice, protože by se jí tam nelíbilo. Dal jsem do ní květinu, takže byla recyklovaná. Tak je to mnohem lepší, protože teď je z ní květináč. Recyklování, to je Bingův svět. Líbí se ti tvůj úkol, holínko?